Ty jestli na mě něco vyskočí. Jedovatýho, tam kopra. Neklepej si. Já se úplně bojím, ne? Tak jsem nikdy hada neměl. A jestli je zákeřná jako ty. To je krásná. Za co ji mám chytit za hlavu? Za tělo normálně někde jí chyť, ale je to jedno. Tady u těch hadů je to úplně jedno. Ty vole, jestli mě kousne. A ne, kousne, když tě kousala. Když tě kousne, tak tě kousne. Hej, ona na mě nějak kouká. Normálně jí chyť. No. To je krásná. Vy jste říkali malá? Vždyť je malinká. Ne, prosím, nekousej. To je úžasná, Hiču. To je moje princezna Andy.